Ještě jednou se Třebičané sešli k oslavě 104. výročí vzniku Československa. Třebíč je mnohaletým zvykem, a musím říct, že dobrým zvykem, že u příležitosti tohoto nejdůležitějšího státního svátku oceňujeme naše obyvatele a rodáky, kteří se zasluhují o dobré jméno naší krásné milované Třebíče. Stejně tak tomu bude i tento slavnostní večer. Během tohoto večera oceníme dvě významné osobnosti, které dělali, dělají a pevně věřím, že budou dělat dobré jméno našemu městu. Moc děkuji. Cenu města předává starosta města Pavel Pacálo a další dary také místostarosta Miloš Hruza. Já jsem taky moc rád, děkuji. Jako první převzal cenu města Třebíče divadelní a filmový herec Miloslav Kopečný. No, už toho moc nebude, protože už mám nalítáno, jak se říká. Už mi táhne 80 za chvíli. Moc vám děkuju a moc si toho vážím. Druhým oceněným je bývalý hokejista, dlouholetý reprezentant Patrik Eliáš. Ale já jsem chtěl jenom pozdravit, samozřejmě vás, poděkovat vám za tohle krásné ocenění. Já musím říct, že člověk si během toho sportovního života několikrát vzpomene na to, odkud přicházel, kde byly ty jeho začátky a jeho kořeny. A myslím si, že nejenom u sportovců, ale u všech lidí je to nesmírně důležité, aby ty kořeny měl pevný. A já samozřejmě jsem je měl. Nyní nás čeká krásný kulturní zážitek, kdy prostřednictvím Smíčcového kvarteta Jolo se zaposloucháme do naprosto neopakovatelných tónů rockové kapely Queen. Užijte si pěkný večer.